Ahoj jogíni, dneska mám pro vás zase jedno z takových intenzivních, ale krátkých lekcí na zahřátí a taky a převážně zase na posílení zpevnění oblasti břicha, ale určitě zpevníte i svaly na pažích. Je to taková hravá yoga, takže doufám, že i když vám třeba některé pozice nepůjdou úplně skvěle, tak se s ním aspoň trošku pohrajete. Začneme zase takovým rozehřátím, aby jsme do toho nešli úplně hnedka z hurta, tak se položíme na záda. Pár hlubokých nádechů. Potom přijdeme s rukama do předpažení. Trošku rozhýbeme, zahřejeme ramena. Budeme střídat vytahovat pravou ruku co nejvíc, protože se natahujeme, cítíme úplně napětí v ramenu a levé rameno zatlačíme do podložky a vystřídáme ruce. A jako bychom šplhali, pro ně se opravdu natahovali, ale hlava zůstává uvolněná na podložce. To hlavně práce těch ramenů, takže si představím, že opravdu na něco tam saháme, snažíme se vytáhnout a od toho druhého ramena se odpichujeme vzhůru. Takhle si chvilku zašplháme. Vnímáme hlavně to zahřátí ramen. Ještě naposledy na obě strany, na obě ruce. Potom propleteme prsty. A s nádechem vytlačujeme dlaně vzhůru, protahujeme nohy, nohy máme ve flexu. A je celý napětí, napětí v celém těle na celý dlouhý nádech. A s výdechem povolíme lokty a úplně spustíme nohy. A zase nádech, vytlačujeme dlaně, vytlačujeme chodidla, protahujeme páteř po podložce. Maximální napětí, výdech, povolíme. Ještě prostřídáme třikrát. Na celý dlouhý nádech, napětí v těle, úplně se vytáhneme. A zaměřujeme se taky i na ty ramena, tlačíme záda do podložky, aby jsme cítili i trošku zahřátí oblasti břicha. Naposledy. Chytneme se pod koleny, nohy dáme zase do flexu a představíme si, že nohama tlačíme něco před sebou, podíváme se taky před sebe a pomalinku se vytáhneme vlastně až do poloviční loďky a Adho Navasana. A zase, jako bychom se odtlačili těmi chodidly, zakulatíme záda a pomalinku se rolujeme zpátky na podložku. Zatlačíme chodidla, pohled dopředu, vytáhneme se nahoru, srovnáme. Zatlačíme, zakulatíme záda a jdeme pomalinku dolů. A takhle zase zopakujeme několikrát. Nádech s výdechem zase dolů. Nádech, když ležíme a s výdechem, když se vytahujeme nahoru. Budeme ještě jednou. Zastavíme se dál, můžeme se chytnout za kolena nebo pod kolena, co je vám příjemnější. A rozhoupeme se v kolíbce. Je masáž páteře. Bude se nám to hodit. V kolíbku se tady několikrát zopakujeme a můžete si zkusit přijít až skoro úplně do sedu, dopředu a zase až úplně z koleny k čelu. A potom vlastně v té sestavě budeme přecházet až do dřepu. Tam tomu dáme větší intenzitu. Zastavíme se. Opíráme se o ruce, koleno k čelu. Tady si dáme 2-3 nádechy a výdechy, aby jsme se přivykli, trošku protáhli zadní stranu krku, protože tohle bude naše taková odpočinková poloha. 2 hluboké nádechy a výdechy. A teď už přesun do dřepu a z dřepu si odskočíme do prkna. Takže nádech, s výdechem přesun dřep, opřeme dlaně, odskočíme do prkna. A v prknu si dáme malinký klik, odtlačíme se od levé ruky, vytáhneme se za pravou, jako by jsme pro něco chtěli došáhnout. Malinký klik, za druhou rukou zase se vytáhneme maximálně a ještě jednou na každou stranu. S nádechem vytáhneme, s výdechem klik. Odpíchneme od ruky, s výdechem klik, srovnáme, skočíme dopředu, kolíbka a kolena k čelu. Jeden hluboký nádech a výdech. A znova přesunu do pozice prkna. Opřem dlaně, skočíme do prkna. Připravíme si pravou nohu. Když vytočíme vně, tak nádech, chytneme pravou rukou. Když vytočíme křížem, tak výdech, chytneme levou.
nádech, výdech, nádech, výdech a ještě jednou nádech, výdech. Zastavíme, přesuneme do psa hlavou dolů, opřeme nohu o podložku, hluboký nádech a výdech. Přesuneme se zpátky do prkna, připravíme si druhou nohu, ven nádech, křížím výdech. Ještě třikrát. Dýcháme hluboce a intenzivně. Naposledy. Zastavíme. Protáhneme. Pohled před sebe. Skočíme dopředu, zhoupneme se do kolíbky. A odpočineme si naší odpočinkové poloze. A ještě nás bude čekat jedna série. Zvoupneme se do prkna, jdeme teď. Zanožíme pravou nohu, přecházíme do psa hlavou dolů. Přesouváme se na levou ruku, nebo si opíráme před tělem. Vytáhneme se do zjednodušené varianty, vlastně žhásaný kříže. Kdo chcete, přidáte si těžší variantu s opředním chodidlem. Zase jeden nádech a výdech. A buď to se trvejte, nebo se chytněte za palec a vytáhněte se. Jeden nádech a výdech. Necháme zvednutou nohu, přesuneme se do psa hlavou dolů. Vrátíme nohy k sobě, prošlápneme. Zanožíme levou nohu s nádechem. S výdechem přesouváme nohu před tělo. Nejprve ta zjednodušená varianta, kdo chcete, už tady zůstaňte na víc nádechu a výdechu. Případně opřeme nohu o stehno a zase jeden nádech a výdech. A nebo ještě těžší varianta. A můžeme spadnout. A vrátíme se do psa hlavou dolů. Pohled před sebe. Hopsneme. Naposledy do naší odpočinkové varianty. A tady ještě vytáhneme nohy nahoru. A k čelu. Naposledy. Pomalinku, obratel po obratli. S hlavou na zemi, vracíme záda na podložku. Potom pokrčené nohy, spojíme chodidla, oddálíme kolena. Nádech a výdech. Ruce dáme do upažení. Opřeme se o levou malíkovou hranu, pravou nohu natočíme na levou, nebo opačně, jak začínáte. Vytáhneme se za hlavou, nádech. A výdech přetočí na hlavu. Jeden nádech a výdech. Vystřídáme nohy od sebe. Té spodní malíkové hrany se odpíchneme za hlavou. Druhou nohu přinožíme. Hlavu vytočíme na opačnou stranu. Neprohýbáme se v zádech. Zase jeden hluboký nádech a výdech do břicha. Nohy od sebe. Srovnáme se, uvolníme paže a buď to s nohama takhle spojeným ha, nebo v šavásaně si ještě na chvilinku lehneme s rukama na příše a dáme si pár pomalých nádechů a výdechů, dokud se nám dech i tep úplně nesklidní. Je to hodně kratoučká, ale hodně intenzivní sestava, takže případně si ji můžete dát dvakrát, třikrát za sebou. Podle chuti, doufám, že se vám líbila a budu se na vás těšit zase moc příště. Mějte se krásně. Ahoj.